První volby podle nových pravidel. Komu jiný systém přepočítávání hlasů pomůže a kdo na něm naopak bude tratit? I to se dozvíte ve volebním centru ČT24. Začínáme už 10 hodin. Půl druhé pak spouštíme volební studio. Přineseme okamžité vstupy z volebních štábů a bezprostřední reakce vítězů i poražených. Průběžné i kompletní výsledky v reálném čase. Volby v přímém přenosu. Volební centrum od 10 a volební studio od 13.30. V sobotu na ČT24.